dá normálně pass until night time. Nic. Nikde nic, ty vole. Praise the grace. Je, ale koukám, že oni tady mají. Jsou tady ty vole bloodstainy, no. Neříkejte mi to, čete, já to najdu. Zvláštní. Hello. Here to learn about. Well. Tak já podle jakýho klíče by to mohlo fungovat normálně. A? On odejde. Za životy. Ok, tohle to má musí tak Gale? Jasně. Je, a tohle je kámo v úvodní lokaci, jo. Chyba. Jasně, a mi tady odrazí z tohohle ještě. Dáme delay roll. Já jsem idiot, já jsem úplnej debil, ty vole. Jak se ho zapnul, potřebuješ si třikrát sednout k tomu bonfireu. Jo, toto je prostě jako Crucible Knight, ty vole. Bože! Ah. Ty, tak toto je fakt, toto je dobrý boss, ty vole, to je dobrý boss, to se mi líbí. Ta, na to, že to je teda takhle skippable, tak to je teda šílení zase, ale. Jo, a takhle to tam musím znova, jo, znova. Znova. Here to learn them. Well. A to znova. On se tak kotá kámo spavne, ty vole. Snad to je no. Tak pojď, frajere. Co dělám? Jasně. Ty krávo. Naprosto úžasný musit vajdevej, jakože fakt úplně čumím. Jo, teďka ta klasicky ty vole problémy ze zdí, jako no. Kde je? Tamhle? Jo.
Já to tam měl delay, jasně. Ty krávo, to je debil. The what the fuck? Okay. Jak já mám konečně něco? To je zase dělat po dlouhé době. Holy shit. Tak znova. Jako tohle je kámo se třeba nejskrytější, ty vole NPC. Nebo boss v Lemgravu, ty vole. Protože vlastně musíš, jakoby si sednout dvakrát, no. To si děláš prdel, ne? A vlastně musím usekat na close, no. Ty píčo. To si děláš prdel, ne? Ty krávo. No jako, nemám slov, no. Jako vypadá to, že prostě nejlepší, co by mohlo asi dopadnout, tak je to, že prostě sekáš. A pak prostě než blítno. A doufáš, ty vole. Skoro. To je kámo. Jak mám to mohlo tomu kurva uhnout? Neuvěřitelný. Prostě rol. Jo, prostě rol, ty vole. Prostě to rolní, lol. Prostě to zabij, lol! Co děláš, ty vole? Prostě jako... Vždyť to je tak jednoduchý, Claude. Tak. Hello. Ah, tak pojď. Jdem. Nějaký pořádný bleeding pros by to chtělo. Já to vás se s delayem tohleto. Tak, stop. Super. To si děláš prdel, debile. To se nedá rolnout prostě. Čáme, díky, čus. Je, tohle je fakt strašně zvláštní. Tohle je fakt strašně zvláštní. Tohle by ze silou bylo asi fakt jednoduchý, tyjo, ale... To je prostě z nějakého důvodu mám fakt problém. Z nějakého fakt divného důvodu. Ten 2 z 10 fight? No, to záleží asi člověče, jaký máš level, no. Si povolej vlky, prosím tě. Ha, chill.
Dostal proc na ten bleeding, že předtím. Jo. Počkej, tak co, tak kolik to máte jako na jednou, ty vole, komp? Pojď ke mně. Děkuju, medníku. Medník Gifted Atier jedněch Subtopaulus podrží v kocce. Jo, ty light. 1668 Subs in the chat. Jasně. Jo, bleeding. Píča, bože! Jasně, a teď. Kam úžasný boss, ty píčo, úžasný. Tohle by člověče možná mělo být jakoby občan, tohle by měla být povinný boss fight, podle mě. Jakože tak dobrý je prostě. Bell Herring, počkat, nejsou náhodou zvonky pro ty báby? Jsou, že jo, Bell Herring. Tohle je ono. To se prostě zvyšuje ten item pool, no jasně. Tak. No a jdeme tady teďko dál. Já se takhle asi zapnu normálně den. A jdeme projít ten zbytek, ty vole. Until the morning. Takhle stává, kdyby bylo soulu. Aha, nic. Klasika. Takže, tohle to je teda první Markradan a teďka mi teda zajímá tenhle ten. Ne, to tam špatně. Ne, nemám to špatně. Jo, tady je totiž cesta mezi těma a... Tady je totiž cesta mezi těma jednotlivýma... Kusama, jo, já už to vidím, tady, jo. Kusama toho velkého mostu. A.K.A. Bridge, čete. O, oh, já jsem nemůžu s koněm, tyjo. Ha. Tady je invade teda, okej. Okay. Ale Henriku. Čas. Au. Ježiš. Tak. Good fight. Good fight. Dostal jsem z toho talisman pro kladiva, jo. Kompetitivní multiplayer. Tě. Small Red Effigy? Počkat, co to sakra je? Tohle vám odvyká kompetitivní PvPčko, to si děláte píču ze mě, ne? What the fuck? Po 20 hodinách. Já jsem akorát bojovat. Jako válečník. Proč se tohle ty dveře neotevřou? Tam asi nic nebude, ty jo. Tak, to je potřeba zorientovat, teď jdeme chvíli. Barmaster's check. Jo.
Ale jdeme dál. Tak a teďko. Tady je takový teda hodně nabitý. Že zase to dodělalo však ty bossy Evelyn Grimm. Jako je tady fakt nekonečně kontentu, jakože fakt nekonečně. Teďko jsem kámo zabíjel teda jednoho duelistu, který je fakt neuvěřitelný. Jo, ten v tom šeku, přesně tak. A. Ash of War Golden, aha, dobře. To je ono? To asi nebyl ten boss, ne, tohleto? Jo. A tady teda pod tím jsou katakomby někde. Ty by měly být... Asi úplně dole? Jo. Tak tam normálně dojedeme. Jako teda zatím musím, že ta hra je čím dál tím lepší. Jakože čím dole se hraju, tak tím jakoby fakt je víc věcí co objevovat. Je to úžasný. Tak. Nemyslitelné. All Harang Place is violated. Další katakomby jsme dlouho žádný neviděli. Páťa už je hodně na jednom bossovi, tak mi hlavně neříkejte kde. Nechci kámo ty vole žádný spoilery. Jakože Limgrave do projdu, protože to už jakoby není o spoilerech, to je spíš o... O tam dodělat ty bosse, ale... Vůbec nechci vyslyšet nic dalšího. Takže, ano. Ale. Ha, pitomí kostry. Ježiš. Kába, to je pejno leto. Máme. Ty sklaky jsou tady 100x lepší než v Dark Souls, souhlasím no. Že mají nějakou mechaniku, tak se to normálně zabít, ano. Je to napravdu takový divný, možná že prostě tady mohly být samoneři, ale... Jakoby toto mi taky prostě jakoby vyhovuje víc no. To je páka nebo to je message? Je to páka, že jo? Jo. Aha. No, takže to může asi i projít, ne? Jasně, ano, ano, a běžím. Takový dobrý gang, no, to je tady, když mám ty vole holka, když řekne, že je volná, tyjo. Nezávidím vám. Tak, co pak tady je za frajera? Ukaž se. Black Knife Assassin. Proč je zraněnej? Někoho zabil, koukám.
good fight. Assassin Crimson Dagger. Assassin Crimson Dagger, tak se pak to je za zbraň, schválně. To zní docela jakoby dexově tohleto. Ale kámo, to s nožema se moc hrát nechce. Ha, nevidím ho kámo nikde, je to možný? Partizán. Vip, WTF, hook claws. Nahoře vpravo? Ne, to je Reduvi, a to je něco jiného. Je to medailon, aha, okej. Critical hity vám vrací životy na zpátek. Ty vole, kámo, to jsme už taky jednou tohoto snad dokonce používali, ne? To je taky nějaký talisman vodně, jak snad Dark Souls dvojek, možná trojek. Dead Roots. Dead Roots. Beast Clergyman Seeks and Devoured East. Beast Clergyman. At the Bestile Sanctuary at the Distant East. Aha, takže to je úplně kde ty vole v prdeli. A je zajímavý, jak má každý jiný playthrough. Je to tak, no. Já mám člověče fakt pocit, že to prostě musí být úplně jakoby hrozný zážitek v tom, že to fakt každý hraje jinak. Ale to každý může hrát nějak. No. Teďko, tady je Marka. Tak a ta je hnedka pode mnou. By měla být, ještě by měla být potom katakomby. Já už to mám. Jak se tam kámo dá skočit, ty vole? Je hrozně vysoko, ne, tohleto? I když... Ano. A konečně! Help me. I'm stuck. Pomůže mu. Anyone? Ty kámo, po 20 hodinách jsme ho našli. Oh, my stars. I'm so happy to see you. Ježišmarja. I am Alexander. Ahoj, Alexandře. Also known as the Iron Fist. And as you can see, I'm stuck here. Please, can you help me out of this? Co s ním udělám, když je stuck, ty vole? Napadá mi spousta variant, ty vole. Tak jednička pomůžeme mu, dvojka nepomůžeme mu. A nebo jak by to řekl Oliver, za 10 subů mu pomůžu. Jinak ne. V pořádku. Let's go. My thanks, a thousand thanks. Just give me a good smack from the rear with something nice and big. And I'll pop clean out, I'm sure. Aha. Don't dally. There's no need to fret. I'm very well trained. Mám mu dát už něčím velkým a silným. Napadá mě pár věcí, čeze. Let's go. Don't stop now, friend. Nezastavuj se, příteli. Clobbering away at the old Put those doubts to rest. I'll be just fine. I'm very well trained. Give it your all, I say. Bože, ty vole, to je zase mini quest tohle. Ahoj, Alexandře. Well played, good sir. Já mám to doslova well hrdec a je to lepší charakter než v některých AAA hrách. Well, I'm out now, and that's what counts. I thank you. And as a token of my appreciation, I'd like you to have this. Okay, děkuji. Once again, the pleasure is mine. I am the warrior jar known as Alexander. Iron Fist Alexander. Warrior jar, to je jako bojový hrnec, jo? I journey to the east, where I intend to further my education in the ways of war. Okay. And beyond these lands lie the scarlet, rot-blighted caves. And upon their southern edge is Redmain Castle.
in which a festival of combat is being held. I'd heard whispers of such festivities before. Doesn't the notion set your breast aflutter? I'm heading eastward to Redmayne Castle, on the southern edge of the scarlet, rot-blighted Caelid Wilds. I've heard there's to be a festival held there. I'm heading eastward to Redmayne. I've heard. To nějaká moc zajímá, jaký má potom questa ten frajer. Možná, že by to chtělo semka někam dát. Dá se dát semka Marka? Friend ahead, tak já dám blíž. Já dám blíž. Dám jí třeba. Sem jí dám. Potřebuji tady pofarmit nějaký tyhle zprávy. People. To warrior. ahead. No, tak tohle je velmi zásadní teda. Jakoby nejhorší na tom je to, že to je kámo totálně missable tohleto, ale úplně totálně prostě jo. No a tady dole by měla být Grace. Nevidím jí tady. Haló? To je zajímavý. Tamhle je veliká mobka. Tady je ta Grace, ona je dole. Jasně. No a teda na druhé straně tamhle je ta Kejva s tím posledním bossem, který tady ještě pořád nemám. Na průměrnýho pleba, který se takhle mlátí do zemi, když vidí content na českém Twitchi, ty vole. Tak, jedem Grace a teďko nahoru se teda koukám, nedá se vyskákat, takže to bude dole možná pod tím? Ano, lásko. Tady mám pír, jsem stala vodu. Okay. Tak a... Moment, já se ještě musím jednou pořádně podívat na tu lokaci. Takže tady dole je ta rokla. Takže možná, že by to bylo jakoby pod těma Murkrim v Caverns, no vypadá to, že asi jo. Takže já jsem možná tu lokaci nedošel před tím celou. A nebo tady byl nějaký prostor, ty vole, to je fakt divný. Tak je zkusíme, to jedem. Let's go. Bude dneska ještě něco v Ukrajině, no už jakoby není doslova o čem mluvit aktuálně. A to potom zítra celý schrnu, je to docela dost. Začíná hrdinu stream, prostě ty mi mají permi těm kreténům. A já se ten poslední můžu mu dát permu, děkuju. Ti využiju. Myslím, že o čem mluvit už není, já už jsem o tom dneska mluvil 3 hodiny a nedá se o tom mluvit pořád do kolečka. To fakt nejde. Ano, nahoru. Tak, a tady to teda jde skočit, jo? Výborně. Super, tak mám to. A teďko teda tady by měla být normálně průchodka. No, a toto by teda měla být fakt všechno. V úzovkách. Ne, toto je moc daleko. Jo, mám to. Na to, člověče, přemýšlím, přijde mi, že jakoby normální člověk se tohle bude hrát poprvý.
tak, tak bude podle mě, najde podle mě maximálně polovinu všech těch lokací. Bych to řekl já. Jakože prostě fakt je toho tak třetinu. No, možná, že třetinu. Jakože fakt je toho tak moc. Až to je štěl, mě teda přijde, že jsem to našel celá hodně. Jako zase prostě záleží prostě na tom, jak moc to lidi chtějí spamovat, no. A běhat. Já měl pokud, že jsem dostal mapu. Já jsem kámo dostal mapu teprve teďko a to fakt jenom kvůli tomu, že prostě chyběly poslední tři bossové, no. Prostě jakoby jinak všechno jsem našel. Z pár asistencema maximálně, no. Bo ne našel, ale spíš jsem se tu dostal, takhle bych to asi řekl, no. Jako byl tady docela dobrý point od Kernetika a to je prostě to, že jakoby ta hra je fakt tak velká, že to jakoby není urážka, prostě ty to prostě nenajdeš. Že jakoby to fakt jakoby není tvoje chyba, ta hra je tak velká, že to prostě není nalezitelný. A to je jakoby za mě OK, no. Tak jasně, tady je. Velký pes. Mě to taky má zajímá, co mě tady čeká teďko. Tak, ale mě tady teďko dolů, jo. Takže to je jeden drop. Druhý drop. Ty krávo. To je zase design. Zase najedu prostě úplně jiná kejva. Úplně jde v prdeli. S úplně jakoby jinou přístupovou cestou a tak, ty jo. Kdyby to bylo Ubisoft, tak je tady prostě 55 kejv, ty jsou všechny stejný. Jako ty krávo. Claude, jaké je podle tebe nejhorší Assassin's Creed? To já kámo nemůžu porovnat, já jsem nehrál všechny. Nejhorší, který jsem hrál, tak byla asi jednička. Kdybych to měl jakoby hodnotit, asi jednička a Valhalla, no. Prostě jakoby hodnotit nějakou kvalitu nebo něco takového, no. Jde to docela špatně. Čávaj to, čus. Jak tě, Vojto, jde dál tvůj speedrun? Extra bych ti doporučím, to je Darth Vader, který je v Limgraveu. To je fakt dobrý chuj. Jestli to tam ještě nemáš zabití, jo. Ano. Dva. A jo, já jsem tady bez... Ty krávo. Nice. Ok, takže já se tady otočím. A měl by tady být teda nějaký drop. Jo, mám ho. Drop k tý soule tam nahoře. A zase nemusí hrát od jedničky, to je jasný. No tak jasně, protože ona ta hra má poměrně jakoby zajímavý příběh, no. Já teda osobně jsem jakoby hrozně veliký fanoušek toho původního příběhu. Prostě přijdeme, že Desmond a to, co se tam jakoby dělo, tak bylo fakt perfektní, jakože... Opravdu se nebojím říct perfektní, podle mě, jakoby, že to bylo fakt zajímavý, neočekávaný, nepotřelý a bylo to hrozně nový. A hlavně to mělo nějakou strukturu a fakt to reálně skončilo i, že jo, s trojkama. Takže to pak teda natáhli, jakoby o, nevím, dalších 15 dílů tebe z druhá, že jo, ale... Ten původní příběh byl úžasný, no. Chlapej, nechte mě, prosím, odejít, děkuji. Aha. Tak, a teďka, mám já vůbec na sobě ty vole tu lampu? Aha. Mám, super.
jasně. Ty kámo, co to je za kejvu tohleto? A! Zatáruna, výborně. Konečně aspoň nějaký soli v konzervě. Řekneš mi jenom, proč je Valhalla v Assassin's Creed trilogii? Nechápu, v jaký trilogii? To je nějaká série Assassinů? Počkej, co to do prdele je za lokaci tohleto? Kámo, moment. Aha, jasně, tady je kraj. No. Jasně. Tak, tak kde je planč? Šamšír tu leží. Ty vole, taky zbraň. Špatně položené, myslel jsem, že proč je to Assassin's Creed. No to je káma jednoduchý, protože Ubisofti prostě chtěli udělat hru s vikingama, že jo? Protože tak, jak jsem to tady já pochopil, tak vikingové byly jeden čas hrozná meta. Že byl seriál s vikingama, ty vole, že jo, bylo... No prostě všechno, že jo, tak nějak. Aha. Pojde to někam? Píču, kam to zas vede tohle? Aha. Dobře. Takže já se pak ještě musím vrátit zpátky a podívat se z týhletý strany doprava. Okay. Ahoj, Jorma. Ty vole, dobře. Co to máš za tebeč jako kráva? No mám weapon, ale tady se výborně škáluje s dexteritou, no. Až děsivě, ty vole. Ale no tak. Píči, tady je strašně málo místa, ty vole. Tak. Dancer Charm, krásný. Kde se našel ten Blood Art? Hele, čověče, upřímně už nevím. A teda to je poprvé, co mám 1k damage do tohohle toho bossa. To je fakt divný, ty vole. To je fakt divný, že já jsem dával maximálně artem za 400 dneska celý den. Maximálně. A to ještě to ještě bere životy, že jo? Jo, to byl talisman? Talisman. Tady. Je to v té pevnosti první lokace na výho... Jo, jasně, jo, chápu, jsem zapomněl. V tom fortu. A tohoto zvyšuje attack power s menším epic and loade. No tak tohoto je přesně to, co jsem chtěl, ty píčo. Konečně. Čím větší epic and loade, tím větší damage. To je konečně ten, to je přesně ten čar, co já potřebuju. Takže můžeme konečně ty vole začít hrát bez armoru. Jaký je tady typ artu? Toto je blood přímo. Přímo blood. Já mám přepnutý na blood, protože ono se to škáluje s krvácením té katany. Jinak by to normálně bylo keen. Ale pravděpodobně Blade Game mi to vypnu, protože ono je to hodně... A zhoršuje škálování té katany.
že dáváš jakoby daleko méně damage overall. Aha. Skvělý. No, takže tam musíš jít předtím, no, tak to je bomba. Alebo tam možná nepůjdu třeba vůbec, ty vole. Staty a já nevím, teďko jaký mám level, teďko čete 40 možná. Já jsem ho procházel totiž úplně vše. Ach jo. Úplně všechno. Ryb souly, ty vole. A ta jedna. Soulu je spousta. To je hrozná kýva, ale tohle to je jako fakt. Jak jsem to kurva boh drpnul tak špatně, ty vole. Tak teďko. Teďko normálně plunge. Tak a rozběh a skok, jo. Super. Ty vole, jaký platformy tady v těch Dark Souls. A jeden. Co to je za sračku? No, tady máš to reálný damage, jo? Přesně. Halo. Tak, Blood Prod, výborně. Na zobáku je víc pot, nepotřebuješ víc pot, když hraješ DX, bráško. Výbečně, ty vole. Přesně, VX poty jsou pro strength uživatele. My si poradíme i bez nich, ty vole. No, týpek vypadá úplně živě teda. Chudák. Tak dobře, Dex, to ten člověk, co se to chce, ty vole, projít celý, že jo? A to je akorát remedy. Fajn. No, ale jakoby fakt ty buildy jsou úžasné. Já jsem tady zvažoval, jestli si udělám keen katanu, nebo si udělám ty vole kvality zbraň, že jo. Takže fakt se dá ty vole použít úplně všechno v této hře. No tak jo, a to je celý Limgrave konečně. Ne, není ještě. Ještě ne. Ještě mi chybí... Tady celá tohle ta část. A tohle ta jedna velká pevnost, ty vole. Wow. Dejte mi chvilku. A tady zajebu tohle toho frajera. Jak jde Elden Ring? Dneska to je skvěle. Dneska to je všechno skvěle. Už se kámo těším na nějakou další těžkou lokaci, ty vole. Tak fakt je tebe zajímá potom, jaký je konečně těžký ten třetí boss reálně. Jaký že já mám reálně level, jsme říkali, 47. No, jakoby já už vlastně esenciálně mám hotový build, že jo. A jenom dodělám vigor. A pak už akorát vlastně jdu. Vlastně jdu a jdu to, že jo, jdu. Jdu full dex, no. Tak to je Grace. Druhý ne, jak třetí? No počkej, a čemu říkáš jakoby druhý boss? Godric? No Godric je druhý, ne? Ha. Co jsem říkal, druhý? Píče,
to je tam, ale? Godrick je první, ne, Margit je první. Ale já chápu, že Godrick je ten první, co má tu šardu. Teda tu runu, to jakoby chápu. Co to je za ta ceně, ty byla za Charona? Ty by nebude fakt útočit lodí, jo, doslova. To bylo hodně zvláštní, boss. To bylo, kámo, to zase jakoby úplný unikát tohleto. Takže jakoby standardní teda cesta je to, že vy vlastně odsud jdete z toho zámku a jdete po této cestě jakoby dál. Už to chápu. No, tak jakoby v tom se vlastně stalo to, že tady jsem to kompletně mysnul, no. No, a to je všechno, ne? Už teďko tím pádem. Já se ještě podívám naposled, ano. Jo, je to všechno. Vy jste říkal, že to 34, že mi chybí možná. To je... 34 je... Moment. To je... Ano, mám. Jo. Jo, mám reálně, myslím, že už takové úplně všechno. Úplně. Možná, že mi ty vole chybí ještě nějaká jedna kava... Ne, nechybí. Nechybí, výborně. Tak můžeme konečně jít hrát hru, ty vole, jdem. Ještě 17 úplně nahoře? Počkej, já vlezu ven. Se podívat. Jo, máte pravdu, to je tady na rozhraní těch dvou lokací, jasně. Ok, skvělý. Tak co pak je tady v těch zajímavých ruinách, ty vole. Summon Water Village, takže tady není žádný zámek, nic takovýho. A projdeme to. Jinak to, až se musím se přiznat, tohle je první hra, kde jsem začal reálně používat takový ty elixíry. Našel jsem jich teďko a je to fakt úplně perfektní věc, ty vole. Tak to jsou hra ta zvířátka. A to je všechno. Přesně no, jakoby fakt ten Elden Ring je perfektní v tom, že prostě používáš všechno. Weapon arty, heavy ataky, ty vole. Možná i jediné, co jsem taky ještě nepoužil, je parírování, protože mi to prostě přijde zbytečný. What the fuck? Pozor. Už ten crafting má nějaký význam? No, hele, reálně crafting jediný k čemu je, teďko za mě. Takže se z toho prostě craftíš reziny. A já jsem rezin ještě nepoužil ani jednou a přijde mi, že to bude asi i tak dost zbytečný.
Nicméně vlastně uvidíme, jaké budou potom ty endgame bossové. No. Počkáte, tu lokaci znám, tady byly želvy, ty vole, moment. Jo. Zelený želvý talisman. Zvyšuje recovery speed stameny. Ty krávo, to zní strašně OP. To zní zase úplně strašně OP třeba. No, tak to jsem teda zvědavej, ty vole, jaký to by mi další progres. Jako já nevím, já člověče začínám, protože já fakt skončím u toho glaska, ten buildu tím a tím tempem, no. Že možná jakoby fakt není potřeba, ty vole, vlastně ani jakoby používat nic jinýho a prostě jenom mít jakoby dex a hodně vysoký damage, no. Ale jakoby hodně vysoký damage. Ale souly, pojď frajere. Potestujeme damage na tobě teďko schválně. Au. Jo, funguje to. Neříkal jsem, že preferuješ hápačka, když jsem ti včera říkal, že máš jít full damage. No tam to totiž o to, že ty zase chceš jakoby tu hru vidět, jo. A mi prostě přijde, že stavit jakoby na první dobrou full a Glaskaton build je hloupý. Protože ty pak reálně neuvidíš prostě z té hry nic, jo. Nebo ta uvidíš, ale... No. Taky těžký to porovnávat, no. A hele. A tady je to, jako kam zase nějaká... A. Ah. Já jsem teďka zkusil, že se tady samony i maxovat. Samony se dají maxovat? O, co to je za tunel tohle? Ahoj. Jare. Ah, I hadn't expected to see your face again. To je zase Alexandra. Are you heading to the Festival of Combat too? No need to be coy with me. Festival of Combat. Judging by the fine wallop you gave the old backside earlier, I would venture you're something of a warrior yourself. The mere thought of such a festival gets the blood pumping, eh? Now, according to my calculations, passing through this road. Should lead us to the Caelid Wilds. But, however you slice it, it seems we've reached a dead end. I'm sorry to have raised your hopes. It seems my calculations must have been off. Tak, Sharda. Jo, takže já bych mu to musel otevřít z druhé strany. I was created. Many... Great warriors reside within me, ever dreaming of becoming a great champion. It's my destiny, and the reason for which I quest. Uh-huh. It is my ordeal, you could say. To test myself, to better myself, to fell ever greater foes. And then, one day, we'll be a single great Ježiš, kamo, champion. Ježiš, ten hrnec má lepší lore než celý Battle for Azeroth třeba. What do you think, eh? How do you rate my chances? Zděláš prdel prostě. It is my To je úplně, to je fakt úplně geniální lore tohle. No, takže teda... Tady nechci spoiler, ale vypadá to, že cesta by byla... To prostě kámo nějak projít, teda to mě zajímá jak. Pravděpodobně... Pravděpodobně z druhé strany. Hmm.
No, a tím pádem bychom teda měli skutečně už mít všechno dáno. A vyrazit do druhé lokace konečně. Jo. A to ještě musím projít a jedem. Hradek AD ČD, no já se teda kámo zatím myslím, že to je třeba docela v pohodě, no. Jaká jiná porovnatelná hra, ty vole, vyšla od roku 2020 dál? Ty vole, budu přemýšlet. No, Last of Us? No, ale počkej, já se bavím o open worldech. Jakože prostě Ghost of Tsushima, ano, to je dobrý porovnání, ano. Třeba Ghost of Tsushima je třeba prostě podle mě o level níž než Elden Ring. Ta hra je perfektní, ale je pořád pro o level níž. Proč je ten... Aha. Samozřejmě, ty vole. Ona je tarnyštý, tedy jo. Děkuji, dobrý fight. Tak. Secret Scorpion. Secret Scorpion Charm. Kde pak to je? Zvyšuje holy ataky. To se zabil tohle. A toto je teda hořící čurč. Tak a zase nějaká knihovnička a kuchařka a kuchařka, jo. No pořád se nezdá, že by to bylo jakoby nějak zásadní víc, jo. No. OK. Tak jdeme na to, ty vole. Jdeme konečně pro nějakou challenge. Já zkusím jít teda normálně po cestě. A vyrazíme... Tudy. Jste se mi ještě ptali, sám hotový zámek, co? Já se teda v rychlosti ještě podívám. V rychlosti. No já bych teda kámo řekl, že určitě mám. Kdyby ti druhý kruh se byl najít zámku? Aha, 23 jo. To je někde tady? To je kámo, ale kdyby kde tohoto kurva najít jo. Jako tady teda dokonce podle tohohle toho markeru, tak jsou tady dokonce dva bossové a pak je to ještě nějaký Sion, ale teda what the fuck. Jakože tady a tady prostě. No. Tak je tam posledně asi Štěpán nebo dveď teda, jestli víš. Já se omlouvám všem, co očekávali dneska progres, ale já bych to fakt rád prošel celý, protože zrovna Crucible Knight je fakt bossové dělá hrozný problémy. A je úžasný. Jak dlouho si myslíš, že by ti trval druhý run týhletý lokace? No hele kámo, neironicky, podle mě dojdeš do Kegodrikovy za 2,5 hodiny. Když jakoby víš prostě kam máš jít. Ale jakoby zase to je speedrun, jo? Jakože podle mě, když chceš jakoby zabíjet bosse a tak dále, tak je to prostě úplně něco jiného, jo. Jak je ten bískok, tak skoč dolů? Jo, takže chodí se jakoby přes ty, jo, přes ty a střechy plaňkový. Tady jo. Taky what the fuck. Ne, to je blbost, to je moc nízko, vole. Jak se zvětšil upgrade zbraní? Potřebuješ najít novýho kováře, podle mě.
Ale vlastně kecám, sorry. Neříkejte to mě, řekněte to jemu. Nesnáším ptáky. Nesnáším ptáky a cokoliv, co připomíná ptáky. Kunda, ty vole. Jo, takhle, barel bro, ty vole, pojď. To je jasný, jo. Tak. Počkat. A moment. Praise the something, určitě. No a tady jsou teda dvě cesty a ty jdeš dolů. Tak a... tady je potom cesta do té knihovny. Jdu špatně, jo? Ok, takže toto, je toto druhý dolů. Jasně. Takže tady, jo. Aha. Taky ne. Moment, já tady zabiju toho ptáka. Ok. Já si stoupnu, jo. Tak, stojím. Poslouchám. Dneska vešel update, máš, jo? Ale dneska jsem stáhnul update a neměl jsem dneska jedinej lag. Jedinej. Do toho výkusu, aha. Do tohohle výkusu, jo. Počkejte, ne, tak já se špatně chápu. No tak jakoby, co to je kurva výkus, ty vole? Takže znova, stojím, ještě jednou. Vlevo. Tady? Jak jsem byl předtím? Počkejte, jako vážně. Kámo, tyhle, to zase bude nějaký hrozný výser, ne, tohleto? To si děláš, píču. Kámo, tak ale jakoby jaký? Do prdele ten zámek velký prostě. Jakože jak prostě je velký? Ten zámek je fakt velký jako jedna AAA hra prostě. Můžu tady dát zprávu třeba s názvem Holy Shit, ty jo? Jo, enemies. Strong foe ahead, ty vole, ano. Aha. Ok, dobře. Ok. Ty, kámo, jak se to prdele podařilo tohoto lidem najít? No, když jako prostě lidi prostě různě zkoušejí a skáčou, no. Jako tohle je teda třeba skrytý jako hodně, no. Ale stabilní 60 FPS nemám. Mám stabilně určitě třeba 50, takže prostě jakoby občas mi to dropne. Na třeba já nevím kolik, no. Po trochu jakoby míň, ale určitě to je stabilní. Jo, já už to vidím. Ty krávo. No je pravda, že jakmile to najdeš, jakmile to uvidíš, tak už to je najednou docela jednoduchý, no. Jako teďko třeba na PlayStationu je to perfektní, jak se to aktuálně dá hrát na PC, nemůžu porovnávat. Já jsem akorát prostě včera sdílel na Twitteru info od jednoho týpka, co to testoval jakoby fakt hodně intenzivně. A doslova ten týpek varuje před koupí na PC, protože testoval to i na kompek za 8000 euro. Na low a i tak mu to prostě lagovalo.
Že není to chyba kompů, není to chyba grafik, není to chyba procáku, je to se chyba engineu hry. Storm Assault, výborně. A teda tamhle, jo. Má třeba 100 000 lidí, kteří to hrajou. Takže je pravda, no, že jak má prostě milion lidí, co to třeba hrajou, tak to asi dokážeš najít. A prostě zase klasický výsér, ty vole. Počkej, kámo, to teda není boss tohleto? To je prostě akorát jakoby, on je teda mrtvý jako jenom jako mobka, jo? To je fakt zvláštní. Aha, druhá fáze. Tak jsem se doléčit, jo, jen tak, tak, ty vole. Já jsem úplnej čurák, ty vole. Nice. Aspect of the Crucible Horns. Počkat, aspect of the crew, co to je aspect? To jsou zase nějaký úplně nový... Moment. Aspect of the crucible? Jo, jasně, to jsou ty fate spely. OK. Tak. Takže toto je prostě taková tajná lokace a to je všechno, jo. A ta nebere se to jako boss, prostě tohleto. Ok. Ježiš, kámo, tohle to je ten výtah. Který jsme nemohli najít. To si děláš, prdel. Takže ono to mělo být nalazitelný, to si děláš píč, ty krávo. Tak, já jsem kdyžel ty soulezně, jo. Tak, okej. Okay. Já teda myslím, že máme aktuálně úplně všechno. Kdo tady psal, mě bys pokračovat za ten hrát, jak jsi zabil toho Godrika? Jo, já už to chápu. Kdybys teda měl teďka aktuálně prostě pokračovat, podle toho, co ti ukazuje Grace. Což je ta žlutá věc, rozumím. Okej, okay. Já to udělám hnedka, jak dojdu k tomu stromu, protože mě kámo fakt zajímá. Co tam bude, tyjo. Ale to je, že ty zóny, co se to chodila, byly už tak levnuté, že to bylo moc easy? No teda, hele, ale se to teda pořád nezdá, že by to bylo jakoby tak jednoduchý. Oni ty minibosové jsou jednoduchý. Co mě teda možná trochu mrzí, tak je to, že podle tak Godrick byl moc jednoduchý. Že, jakoby očekával bych, že to na takovej boss by jakoby fakt měl být prostě třeba něco jako Lady Butterfly. Takovej prostě roadblock by to měl být, no. Ale jak by záleží, byl jsem na ně přelevelenej. Ne, nebyl. Přelevelenej, já jsem mu dal dvakrát blít, no. Ne, jenom jednou. A on je jakoby, ale on je jakoby jednuchý, bez toho prostě akorát roluješ, že jo?
Tam je těžká ta druhá fáze. No těžká. Tak není těžký, že jo. Ta druhá fáze je zajímavá v tom, že tam akorát máš jakoby mechaniku navíc. Ahoj ptáku. Máš hezký zobák. Jo, to je ten motýl, jasně, na kraftění. It's rotting. Everything rotting scarlet. The end is nigh. Jo. Takže ta celá lokace je prostě spálená, dá se říct. Okej. Okay. Pro mě třeba ten Ancestor Splitený let byl docela těžký, pro mě jsem dal podlevelenej. A ten Drakenkin taky? To tak, ono to je jasný, jakoby kámo, jakoby takovýhle tyhle ty otázky, je to lehký, je to těžký, vlastně úplně irrelevantní, protože každý má jiný build, jo. Potom je to 80% lidí a zabíjí s fantomama, že jo. A to potom taky najednou je ty vole jako úplně prostě jiná hra, že jo. Ježiš, tady těch hrnců, ty vole. Ok, jak se otočíme? Dával si trojnásobek damage, co já, a to mám stejný build. Aha, ok, tak to jsem si dal, jak se mám dostat teďko teda. A tak to je jasný, no. Prostě děláš si tu hru jakoby takovou, jak je chceš, no. Jo, to je dobrý point, no. Prostě můžeš si udělat taky build okolo fantomů, kdybys prostě chtěl, no. Prostě budeš stát a budeš je léčit, že jo. A tamhle je úplně mega hrnec, bráško. Kámo, to je ultra hrnec. What the fuck? Jak se kurva dá dostat k tomu stromu, ty vole? Dá se to určitě jakoby čízvat, to nechcem, že jo, ale... To je nějaká cesta třeba po pobřeží tady dole? Asi já bych typnul, no. OK. Vypadá, že to není ještě aktuálně asi intent tam dostat, no. Au. OK, dobrý, no. Tak jsem se kámo prošel, ty vole, a zase odcházím. Jako k tomu stromu se nemám šance dostat aktuálně asi, no. Já se tam možná zkusím ještě najít jednu Grace a jdu. Pořád ještě mám na to, jo, na sobě. Jo, tady jsme byli, že jo. Grey Rolls. Počkej, ale ne, přímo tady. Výborně. Včera moje známa z Ukrajiny se psychicky složila a s matkou a dvouletým dítětem překročila hranice. Se třema taškama s kočárkem pro malýho a sousedka, která tam zůstala, tak umřela. Ty král. Co ti k tomu, kámo, mám říct, no? Hold, prostě to stojí za píču všechno. Já se možná ještě dojdu pro mapu. Kdy to skončí, uvidíme zítra pravděpodobně, no. Zítra bude podle mě teda hodně veliký update na trhu. Já možná budu ty vole zítra live v 9 ráno, protože mě zajímá, jak dopadne burza, no. Kde samozřejmě nebudu live takhle brzo, jo, ale zajímá mě to, no. Ty krávo.
Jdeme dál. Let's go. Najmám školu, no já budu taky kámo life normálně. A to basket nemá smysl, no. Já možná akorát tyhle zkusím být life dřív kvůli těm situaci, kvůli tomu, kvůli ty situace pak si uvidí, no. Ale jakoby ty vole, je to na hovno. Tak, pojďme si užít další novou lokaci ve hře konečně. Já vypnu veškerý mapy, co to mám otevře. A Tomáš, díky za toho suba. Co tě možná mysnul, ty jo. Sorry. A, jde to vyskákat? Ne, asi koukám nejde, co? Do prdele. Samozřejmě, no. Řekl, tam bylo reálně sou na té zemi. Se musím podívat. Uděláme stream pro 300 diváků jako za starých časů. Kámo, to dělám skoro pořád po svým nebu. Doslova všichni ty vole se mi divejí, proč pořád nestreamuju akorát politiku, ty vole, protože kdyby to asi brutálně potahlo jako streamera, no. Helenci, čau, nebo Helenko, děkuju. Vítám vás. Jo, tamhle je obelisk a tady je teda koukám nějaká ohromná vesnice, ty jo. Děkuji, medníku. No, tak já tady vymlátím. Štej jsem. Medník Gifted a Tier 1 to Meribela. They have given 1669 gifts in the channel. Mhm. Greenstone cookbook, aha. Počkej, a to je na kraftění věcí z glintstoneu přímo. Jo, jasně, chápu. Butterfly, jasně. A! To bylo glintstoneu toto. Jasný. A pak mi dál ty vole. To máš za zbraně, já mám zatím ještě pořád učiketanu, tak nějak s tím jakoby prostě procházím hru. Už jsem se zvyknul, že s učí ty vole dohraju každou z From Software hru. A nebo to prostě možná vyměním jde v polovině, nevím no. Ještě uvidím. A vendor, počkej, stop. You're new around here. Surprised you found me in my little Josef Karl, no na tvůj názor! Ano. Zdraví tě, jak moc je ta hra otevřená možnostem s vybavením. Hra jako taková mě totiž moc nezaujala, ale když tě tak vidím, tak zrovna ty po světě pochoduješ s katanou a fešným armorem. Potřebuji tvůj odborný názor. No hele, jak je to řeknu asi takhle jo. Všichni, co jakoby hrajeme Souls-like hry na české scéně, se známe, ať už to je já, Vojta, HiZ, Mazi, nevím, Spaceman, ty vole, Avatar a tak dále. Každý máme úplně jiný build.
úplně. Jakože fakt úplně, jo. Prostě, když se jakoby podíváš, tak si říkáš jako what the fuck, jestli to vůbec je možný, jo. A prostě na základě tohoto bych to asi řekl, takže jde to kámo dohrát s nožem, jde to dohrát ty vole se samonama, jde to kámo dohrát, já nevím, ty vole prostě s dex buildem, se strength buildem, jde to dohrát v koopu a prostě a tak dále, jo. Já tak třeba zvažuju, že možná půjdu bez armoru úplně. No, fakt jakoby, fakt jsou tady úžasné věci, no, zatím. Jako doslova kombinuješ Dark Souls trojky equipment a třeba Bloodborne, no. Než to je Bloodborne špatný, protože tam bylo pár zbraní, že jo. Jako fakt těch variací je strašně moc týřeno. Tak, je to ten obelisk někde? Přede mnou musí být, že jo. Jo, mám ho. Jako v každý nic zře, to kámo není pravda. V Dark Souls se teda podle mě neměl moc variací jakoby na buildy. Ve dvojkách jsem měl extrémní, ale zase vlastně ta hra byla taková podivná. What the fuck, co? To se rozděluje? Tak ses posral, vole? Jak to je kurva dlouhý? Ježiš to píči. Ok, tak já teda zkusím asi projít tady ten závěr teďko. Jestli to půjde vůbec nahoru? A co bojový systém? No bojový systém je prostě zajímavý v tom, že ty můžeš dělat co chceš. Takže, prostě chceš to projít jako Dark Souls s katanou? Můžeš. Chceš, já nevím, ty vole prostě zkoušet cokoliv jinýho, můžeš. A tak dále, a tak dále. Je to prostě je to jen nekonečné možností, no. No, nekonečně ne, ale přijdeme, že jsi kámo schopný složit třeba... Ale kámo, podle mě třeba 200 buildů by se mohl dát dokupy, no. Bych řekl já, no. Držte mé palce. Vůbec nevím, co teďko tady je, jo, takže... Aiden. Aha, Pyromancer, jo. Jo, on má... Jako counter má tu pyromanci, je teda, jo. Jasně, a on to dá, on to i dokázky, když chce, jo. Jo, a pak to vypouchne. Jasně. GG. Úžasný boss. Flame of the Felgat. Jasně. Tak, to je takový velký fireball, ty vole. Úžasný. Ale to bylo soulu. Nic, skoro nic, ty vole. Není ten Blood Art nějaký OP, no kámo, ono záleží. Jakože mě teda třeba přijde, že můj původní Blood Art, původní Weapon Art byl pořád silnější teda. Bych řekl já osobně. Ale toto to prostě taky dělá hrozně moc, no. Čau senpai, arigato, děkuju. Jaký jsou bossové v porovnání s předchozíma hrama? Hele kámo, to si ještě musím rozmyslet.
jedním slovem jsou unikátní. Je tady spousta bossů, který jsou zajímavý. A který jsem nikdy jakoby ještě neviděl. Ale jakoby hodnotit kvalitu bossů teďka na to je moc brzo, podle mě. No, tady se to akorát nějaký bobky koukám. Jaký tady příběh třeba s porovnáním s RDR 2? To nemůžeš porovnávat. RDR 2 je hra, která je zaměřená primárně na charaktery. Ty chceš znát příběh Artura. Ty chceš opíchat CD. Teď jsem to řekl, ano. Chceš prostě vědět, co se stalo s Dutchem a jaký je jeho reálný plán do píči a tak dále prostě, jo. Ale tady to není o tobě, ale je to o tom světu. Ty poznáváš ten svět jako takovej. Jo, je to vlastně bezkrátce, jako kdyby třeba RDR 2 nebyla o charakterech, ale o té Americe. Takže vlastně jakoby je to úplně jiná hra. No, vyprávěním je to úplně jiná hra, no. Crystal Bud, to je, z toho se dělají ty Glintstony, jasně. A teďko teda, jde to až, ta mapa ještě pokračuje. Já se posedu, to není možný, tohleto kurva. Jo, tady je koukám nějaký průvod, ty vole. Aha. Ne. Skvělý. Dobře, ale kvalita příběhu by mohla být srovnatelná. No, ale co to se taky jakoby fakt by porovnává tohleto. Jakože, já se to dokážu představit, jak bych dokázal třeba porovnat příběh Dark Souls třeba, nevím, jedničky s Zaklínačem třeba. To prostě podle mě moc jako nejde, no. Je to úplně jiný typ hry. Ale třeba, že upříklad na to vyprávění, jakoby fakt kurevsky dobře. Prostě J.R.R. Martin je hrozný král v tomhletom. Připomíná mi to Game of Thrones, no. Hodně. Vlastně je sám nepřipomíná. Reálně ne. Reálně ta hra je vlastně úplně něčím jiným, no. Vlastně je to jakoby o originách a o těch scénách, nebo spíš o jednotlivých prostě kultech, ale je to jiný, no, je to divný, prostě takový zvláštní. Fire Monk's Prayer Book. Takže tohle je prostě lokace pro pyromanci. Jeden rok pokchám. Čau AD, děkuju, vítej. Tady koukám nějaký zlom, na který se možná myslnou. Dá se tam dostat 4. U Dark Souls není ani zajímavý hlavní příběh, ale příběh těch bossů. No, ale to není jenom o bossech, to je prostě celý to lore, který je okolo toho, tak je nějak zajímavý prostě, ale... A je pravda, že jednotlivý příběhy jsou brutální, třeba příběh Artoria se všichni znáte, že jo? A nebo já nevím, prostě co bych tam teď tady vzal, to je takovýho známýho, no. Přemýšlím. No, Pinwheel má asi reálně nejlepší příběh, no. Když to tak přemýšlím, jakože asi reálně ano. Sekiro má úžasný lore, no. Sekiro je kámo úplně perfektní, ty vole. Když to je pravda, že nebudu to vyvolat každému. Zas. A, jak se tady zvítí Crystal Bud? Máme, výborně, a jdu. Jo, a tady koukáme, je to zase zavřený.
To jak já mám fakt hezky zajímá, jestli ještě potom někdy, jakoby ke konci hry, udělají reintrodukce toho a boje na koni, ty vole, protože mám pocit, že to je takový najednou úplně navíc, ty vole, v té hře. Jak vlastně funguje storytelling v solovkách? No, storytelling v solovkách funguje tak, že pokud nechceš Tolore znát, tak ta hra ho nenutí. Tady máš hru, hraj. Zabíjej mobky, bráško. Zabíjej bose, bráško. Jdi udělat tamhle něco, bráško. Tady si vylepší zbraň, bráško. Ale potom, lore se v solovkách vypráví primárně takhle. Ty si otevřeš zbraň, jo, dáš si switch display a tady máš to lore. A je to prostě zvláštní v tom, že je to takový spíš jakoby knihomolský příběhový způsob vyprávění toho lore, který ty se potřebuješ sám jakoby tak nějak dát dohromady, jo. No, my jsme teda, abychom byli úplně upřímní, nejlepší lore v dějinách člověk má Bloodborne. A není to kam ani fucking close, jo. Jako Bloodborne je tak, Bloodborne by mohl úplně v pohodě mohl mít vlastní seriál třeba. Úplně bez problému, jako třeba klidně dvě série a věřím, že by to bylo pořád brutální, ty vole, jakože fakt tam, tam je takových zajímavých věcí, které dávají smysl, co se tam stalo, ale vlastně bohužel nebude dvojka, protože to je dokončený, no. Musím mi ta hra říkat bráško, nemusí, nemusí, můžeš hrát i za ženskou. Jo, tak jsme přátelé, ty vole, v první Miyazakiho oblíbené lokaci, ty vole, Svampa. Village of the Aubinaurix. Aubinaurix, okej. Okay. Jsou mrtvoly všechno, je to správně? Slyším píšťalu? Ty krávo, to je zas lokace tohle. Shit. Já ti pomůžu, kamaráde. Jo, a padá si ta sperma, jo, dobře. Počkej, to je zvláštní. Proč by měli bílou krev? Dva draky. A... Jo, tady... Toto to je ta týra na respec, že jo? Která byla v undergroundu. A já si kam vytáhnu ty vole torče, není tady zase nic vidět, ty jo. Jo, takhle jako albinaurex, takže to jsou albíni. Jo, to mi nenapadlo. Albina, albinau, ano. Jo. Tahle ta vesnice je u konce. Vidí se to akorát ty albusy, prosím schovej se. A dýchej. Tamhle ta konečně Grace. Praise the sun. Jo, jak je teda má pravdu, Hollow Knight má kámo úžasný lore, ty vole. Jako to je taky prostě takovej strašný zázrak. Který se hrozně jakoby špatně popisuje, no já jsem tyhle dokonce viděl ty videa všechny třikrát okolo toho. Tak. A mi ještě pořád chybí souly. Ježišmarja. Tady musíš najít vázu a rolnout do ní? Počkej, seriózně?
vázu? Počkat. Ty píče, ten bleed build up je fakt šílený. Ty krávo. Mikelas Lily. Jaký žánr hra tě nejvíc baví? Cokoliv, co je challenging. Pohle to taky jediný klipy, který se mnou vidíš, tak je to, že někde umírám. To jsou dostává jediný dva druhy klipů, co já mám, tak je to, že někde umírám. A nebo... No, to je všechno reálně. Ale váza. Čete, jestli mě to zabije, tak vás taky zabiju. Didn't expel coacher, all the more rolling. Ok, tak já si taky tady ukradnu zprávu, ty vole. First off, actions rolling. Dear me. Co se děláš, prdele? No secrets lie with me, not a one. Oh, please leave me be. Wait then. You're not one of them. Well, what a relief. Oh, goodness me. I'm Albus. That's an Albus. Albinoric. Yeah. As you can see, we're finished. The whole village is finished. The curse mongers have destroyed everything. No one that remains has their wits about them. I beg you. Would you look after this medallion? You must keep it out of the curse mongers' hands. To je ten druhý medailon! And if you should meet the young to je ten druhý medailon. Then please give it to her. Počkat, ale... Moment. Jde to nějak vycraftit, nebo složit, nebo... Počkat, to je jiný medailon. Grandlift of Rold, Grandlift of Dectus. To vypadá, kdyby tady prostě byly nějaký velký výtahy. Který vedou buď nějakým bossům, anebo k nějakým lokacím v podzemí, dokonce celým, tyjo. Albus, ještě mi se řekneš? A chosen land awaits us, Albinorix. The medallion is the key that leads to the city. It's only a quaint treasure for we who cannot make the journey. But for dear Latenna, it is needed. Latenna? To fulfill her purpose. Latenna taky myslím, že je jeden z těch bossů zrovna. No, okej. Okay. Pojďme dál schválně. Já mám normálně pocit, že tebe tady někdo chodí za mnou, ale jako je všechny moje zprávy, co pokládám, tyjo, z chatu. No, a teďka to dá po mostě, jo. Ale... No, teďko mi třeba začaly padat FPS, jo. Byl tam ještě druhý most? Ne, nebyl. A jasně. Ty kamo, ta vesnice je fakt ohromná. Zase no. Je to možná tohleto? Je to jakoby reálně chyba?
že každá lokace ve hře je grandiozní? Že to jako není žádná normální lokace? To je hrozná otázka, ty vole. Máš PC, mám PlayStation verze, na PC to bylo nehratelný před chvíli ještě. Oh. Tady koukám, někdo jakoby opíká busty. Pojďme, to měla být chyba, no když všechno je grandiózní, ty píč. Samozřejmě. Ty krávo, co to je za damage? Přepsi, jo. Ty píčo. Kámo, to je fakt kapra démon tohleto. Ano. Je to vlastně ty vole kapra démon, no. Že? A... Holy shit. Ne, já jsem jakoby chtěl akorát vysvětlit, že prostě když jakoby všechny lokace jsou grandiózní, tak reálně... A nechci jakoby říkat, že není žádná z těch grandiózní, ale že... A potom se ti jakoby někde ztrácí ta rozlišitelnost těch míst prostě občas, jo. Když to já souhlasím, je to zvláštní občas, no. Jo, takže přece se tady zabít před tím, to je ideální. Má ten první útok delayed, jo. To je píča. To je souly. Rip. Jsem greedy debil, no. Mě třeba vadí, že je tady tma i za dne. Čveče, to je taky zajímavý, no. Ale ono jakoby zase reálně. Oni tu lokace mají být tmavý, že jo. Ten svět není jakoby prostě... A... Jak to říct, no? Takovej, no. Jako já třeba doslova díky tomuhle tomu a pořád tam sebou lanternu. A bylo to nejlepší věc, co jsem si vzal, jako jo, prostě, že... A ty sologi tam sám mrzej, no, já si nic dělat. Kde ten druhý? Tady. Kolik reálně už jakoby hodně soulů v této hře? 50 000 třeba. Vážně? Pekunda. Ty vole, ale... No a prostě jsem za potrestáno špatný roli. Celá ta hra působí grandiozně, ale žádná lokace není potom lepší oproti ostatním. A je tam, není tam jedna, která by byla dominantní v té hře. Jo. No třeba v Dark Souls jedničkách, tak tam je jedna lokace, kterou se opatují úplně všichni. A to je prostě Anor Londo, že jo. Že Anor Londo je takový strašně jakoby rozlišitelný, specifický. Ve dvojkách to je třeba Majula, že jo? No a ve trojkách to je takový těžký, jo? Jaká je nejistilka se ve trojkách, ty vole?
Rank City. To je tam také zrovna jakoby hezká lokace, tyjo. Tohle to bylo delayed, jo. Vážně? Kolik tam do prdela je těch lokací, ty vole? To je za lokaci těch psů? Faron Keep? Ty vole, kámo, třeba Faron Keep byl třeba perfektní, podle mě. To byla tak retardovaně těžká lokace, ty jo. Že si ji pamatuje každej, ty jo. Ach jo. Tak. No. Ok, takže ještě pořád nevidí, jo. No, ale já si stejně tady nic nestihnu udělat, že jo. O, krása. Nádherný backstep. Tak. Krev a jdem. To dělá třikrát? Aha. Nice. Tak. Let there be light konečně. Crossable Knot Talisman. Já chci víc slotů už konečně. Kámo, já mám tady třeba 50 talismanů, které jsou dobrý, prostě 50, ty vole. Redukuje damage a impact headshotů. Redukuje damage. Máš ten želevý štít? Mám, ještě jsem nepoužil. Samozřejmě ho nepoužívám, že? Tohle mám soulu, 5k. Okay, aspoň něco z toho spadlo. Ježišmarja! Zvršně to stanu, teď se na záda. Počkej, fakt? Já máš pravdu. Tak já mám teď těžký jak píče tohleto. Jak by se to kámo chtěl dát na záda štít, ty vole? Jakože takhle? Lol, aha. Tak to je hustý. Jo, a tak dobrý, jakoby tak to teďka se zvládnu jako bez toho teda jo, ale... Co, tak to je zajímavý to vědět. Já totiž s sebou chci tát tu torči, protože prostě tady je hrozně málo světla. Všude, ale... Možná, že potom jednoho dne se bude kurva hodit. Želovaček i pogrz, ach jo. Ček, máš lanternu, ale jak já mám svítí hrozně málo. A jsem pořád streamer a diváci chtějí vidět. To je aspoň občas. Ještě obě DLCčka v Drastu Sokách měli krásný level design. Tyve kámo, ale já třeba úplně nesnáším Ashes of Ariandel. Doslova jedna jediná dobrá věc na Ashes of Ariandel, tak byla Friede. A tato kámo, tato potahala ty píčo, jako prostě... Jako úplně neuvěřitelně. Prostě kdyby tam nebyla, kdyby tam kámo jakoby nebyla Friede, tak prostě podle mě to lidi úplně odsoudí, jako celou, jako skoro možná celou hru, jo.
No, ale ta pravda, že Ring City to kámo teda napravili jakoby fakt bombasticky, no. Jako vlastně celkově bych řekl, že Ashes of Ariandel tak krásně opakujou ten stejný problém, který mají Dark Souls 3. A to je to, že Dark Souls 3 mají naprosto úžasný boss fighty. Ale hrozně špatný PvE. Prostě ty lokace jakoby fakt nestojí za moc. Tady to je pravda, že tam je pár jakoby hezkých lokací, no. Try jumping, vypadá to tak, ty vole. Krystalový meč. Dark Souls 3 mají super lokace, ale kámo je zábavný, že vždycky zoomaři mají ten stejný názor, jo. HZ říkal to samý. A potom se tady na tom v chatu shodli, jo. Prostě doslova všichni to říkají. Lokace jsou hezký, ale my se bavíme jako o celém PvE, o tom, kde jsou mobky, kolik je tam mobek, jak to funguje, jak to je napojený a tak dále. Trojky to mají fakt docela špatný. Aha, počkej. Glintstone Firefly. Ty kao, to je ta magická lokace, jako doslova. To jsou ta světky, které jsou nabitý magií, jo. Jestli vzpomeneš na Dark Souls 2, tak to vždycky nemáš špatný lokace, to rozhodně no. To rozděl od sebe, no. Aha. To je jak spirity se nedají zabít s tím pádem, to je zajímavý. Materiály, děkuji. To je výborný enemák, má zajímavou HP mechaniku. To asi brzo zjistím, no. A teďka jsem se dostal kam? Je kámo, to je prostě zase nekonečně míst kam jít, jako jo. Mauzolom? Tamhle? Ne, tam je Grace. Visions of Crap, ty vole. To je zase super.